No tak děkujeme, byl tam přímo vzkaz pro tebe, Pavle, že fotbal je pro všechny. Je to milé, no. Jo. To milé. A nedémonizuje se... Na tebe takhle někdo vzpomene. Prostě. No právě, a není to, že řekněme, jako až moc zveličované ta nadváha v úvozovkách směrem k tobě? Není otázka pro mě. Tak jako... Takový jako kliše, víš, celou kariéru se s tím možná musel potýkat. Tak někdo byl rychlej, no, někdo uměl kličky a já jsem byl tlustej, no. A nějak ti to nebrzdilo, bylo mi to jedno, když jsme vyhráli, jak mi to bylo jedno, no. Asi benevolentnější třeba k současným svěřencům, co se týče životosprávy? Nebo ne? Naopak. Nebo jsi jako pes? Naopak. No tak já se říct, že umím přivřít očko, ale ne. Myslím si, že to, já si myslím, že teďka jsou ty kluci už úplně jiný, jako ta generace... Myslím si, naše k tomuhle měla trošku jiný přístup, ale zase na druhou stranu jsme věděli, že kdy je zápas a jak se na něj připravit. A ty kluci dneska, když jdou slavy, tak samozřejmě to na nich vidět je. A myslím si, že si úplně tolik toho nedovolí, jako jsme si dovolili my. A zase každý je zodpovědný za ten svůj výkon a když to někdo přetáhne, jako třeba... Kluci z Manchesteru, ne. Jo, já myslím jako Karel. Jsi úplně lek, ty. Karla, jestli můžu říct, tak jsem snad nikdy neviděl, že by něco... Já tebe taky ne.